Nevíte, jak si doma pověsit hamaku? Dneska si ukážeme prusíkový úzel. Jdeme na to! Nejideálnějším způsobem zavěšení hamaky je využití dvou závěsných válců. Jde samozřejmě použít také alternativní způsob, kterým je právě prusíkový nebo prusíkův uzel. Prusíkový úzel při uh, nedotažení je po šále pěkně posuvný a v případě, že se šála zatíží nebo hamaka, tak v uzel se dotáhne a pevně drží. Jdeme na to. Vezmeme si smyčku, my používáme 60 cm, ta nám okolo šály stačí, tak akorát na 3 omotání. Prusíkův uzel je vlastně liščí smyčka, která je dvakrát anebo více omotaná okolo lana nebo u nás akrobatické šály. Vezmeme si smyčku, dáme si ji takhle hezky přes akrobatickou šálu, následně ji provlíkneme ze spod a vnitřkem smyčky provlíkneme ten kousek, který jsme si nachystali. Omotáme jednou, omotáme po druhé, nyní už by byl prusíkův úzel bezpečný, ale protože máme 60 cm smyčku, omotáme i po třetí. Tak, Nyní si můžeme ukázat, že jelikož není uh, plusíkův úzel ještě dotažený neboli zatížený, tak po šále nám hezky prokluzuje. A jakmile by se úzel zatížil, tak by se smyčka dotáhla a neprokluzovala by. Můžeme si dát do plusíkova uzlu karabinu, a před samotným zavěšením a použitím ještě na konci, které, který není zatížený, na šále uděláme normální úzel, aby v případě, že by náhodou e, prusíková smyčka nebo prusíkov úzel proklouzl, tak aby se nám o úzel zastavil. To je ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost. A cirkusové potřeby nakoupíte na potřeby.cz. A taky sledujte naše sociální sítě jako Instagram, Facebook a YouTube. Díky za pozornost a těším se u dalšího videa.